Jednou dobrý den, vítám vás všechny na semináři věnovaném představení brajlské čtečky a zápisníku Orbit Reader 20. Mé jméno je Radek Pavlíček, jsem ze střediska Tejrezia z Masarykovy univerzity a společně s kolegyněmi z gymnázia nad Alejí pořádáme tady ty semináře v rámci našeho společného projektu. A dnešní téma, dnešní seminář povedou kolegové ze společnosti Galop, která tady ten brajskou čtečku a zápisník v České republice distribuuje a v ruce jim bude nevědomý lektor Michal Jelínek, který je aktivním uživatelem tady tohoto zařízení, takže věřím, že případné dotazy potom vám budou kolegové schopni odpovědět k vaší plné spokojenosti. Tak, to je asi ode mě na úvod všechno. Nevím, jestli kolegyně Zálie chtějí něco na úvod přidat. Pokud ne, tak asi ne. Ahoj, Zálie. Ahoj. Tak předávám slovo kolegům do Galopu. Dobré odpoledne, zdravíme od nás z našeho improvizovaného studia. Zhruba vlastně před rokem jsem Orbit Reader představoval poprvé na Agoře, takže tohle je taková, řekněme, druhá premiéra. I když pár zájemců se našlo, na Agoře samozřejmě spousta lidí řádně vidělo. A doufám, že mě slyšíte, protože já vlastně žádnou odezvu neslyším. A to nevadí. Zápisník Orbit Reader může být pro mnoho z vás zajímavou alternativou ke klasickým brajlským řádkům, i když my to je už podle toho názvu zařízení Orbit Reader, takže čtečka, definujeme spíš jako brajlský zápisník, protože jeho primární funkcí je to psaní a čtení, a spíše než to zobrazování z nějakého odečítače. Podobně jako ostatní, ale brajlské řádky obsahuje tu ten brajlský displej, brajlskou klávesnici, nějaké další ovládací prvky. A můžete ho používat teda samostatně, anebo potom samozřejmě ve spojení s nějakým odečítačem na v podstatě libovolném zařízení. Pojďme si krátce ten Orbit Reader představit, pokusím ho co nejlépe popsat a pro ty z vás, kdo si to můžete užít, taky ukázat na video. A na pohmat je to takový matně černý plast. Je to o velikosti zhruba menší než A5 půdorysu. Je to nějakých 17x11 cm. Na tloušťku je to trochu tlustší než klasické řádky, nějakých 3,5 cm. Včetně baterie je to váží 450 g. Většina těch ovládacích prvků, jak jsem říkal, je umístěna na vrchní straně, ale krom toho nás vlastně vzadu, aby to bylo vidět i teda v záběru, tak výborně, jsou tam vlastně ještě vzadu skryté tři ovládací prvky a poměrně důležité zapínací tlačítko, slot pro paměťovou kartu, teda tady i zloženou paměťovou kartou a potom nabíjecí, ale i datový micro USB konektor. Otočím dopředu. A na bocích teda zařízení nic nenajdete, ani z dolní strany nic nenajdeme. Takže na přední straně je opravdu nejzajímavější. Tam se nachází těch brajlská klávesnice, body 1, 2, 3, respektive 3, 2, 1 a 4, 5, 6. Mezi nimi je vlastně směrová růžice, nahoru, dolů, doprava, doleva, potvrzovací výběrové středové tlačítko, které, ta růžice je o kousek níž. Pod ní je mezerník, zhruba ve velikosti třech těch brajlských kláves a nalevo a poté napravo jsou vlastně klávesy brajlské 7 a 8. Pod nimi už vlastně je brajlský displej a podle názvu řádku Orbit Reader 20 napovídá, že se tady nachází 20 brajlských znaků osmibodových, takže si užijete trošku větší délku, než třeba nabízí Focus 14, protože podle názvu tam je jenom 14 těch znaků. A další vlastně poslední ovládací prvky jsou kolebková tlačítka. Na obou stranách fungují a stejně
posouvají vlastně řádky nahoru a dolů. A není to ještě úplně všechno z fyzické, ještě úplně dole, nevím, jestli se nám to podaří ukázat, a vlastně na přední hraně ze spoda jsou dva otvory na kroužky, na klíče či karabinky, aby se případně dal řádek zavěsit, a zezadu ještě naleznete dvířka baterie, která se dá teda uživatelsky vyměnit, ale je tam nějaký nabíjecí akumulátor, takže není potřeba ho nějak zvlášť měnit. Tak. Jenom aby pro úplnost v balení, kromě samotného zápisníku, nalezneme ještě adaptér s vyměněnými koncovkami pro různé další země a mikro USB kabel. Takže je to takové základní balení, v tom žádnou složitost nehledejme. Pojďme si možná ukázat vedle, ještě když jsme u zařízení, klasický Focus 14, pokud jste ho někdo držel v ruce. A toto je teda Focus 14 v páté generaci, takže už je toho štíkové tělo. A když si to dáme nad sebe, tak vidíte, že Orbit Reader je o kousíček kratší, výškově zhruba o kousek vyšší a na tu tloušťku tam je ten rozdíl nejpatrnější. Když tady černé pouzdro nám velmi kryje tu tloušťku, tak už to je trochu vidět možná. Ten Focus je přece jenom o dost tenčí. A Orbit Reader je zápisník a čtečka, takže podle své filozofie vlastně má ty hlavní funkce rozdělené. Omlouvám se. Děkuji, kolego. Své hlavní funkce rozdělené, takže jeho jednou funkcí je vlastně správce souboru, druhou je ta čtečka a potom vlastně třetí je editor. A když řádek zapneme, tak já vám to ukážu na video a možná to i uslyšíte. Tak, já to zkusím ještě vypnout u sebe, aby to bylo slyšet. A vydává tento takový typický cvakavý zvuk a ten je daný tím, že ta technologie není piezoelektrická, ale nějaká mechanická, takže úplně odlišná od těch klasických řádků, které třeba známe. A to po tom zapnutí vlastně se okamžitě dostaneme do toho hlavního seznamu souborů, což je vlastně výchozí místo v Orbit Readeru, kde vlastně nahoru a dolů se můžeme pohybovat pomocí těch šipek v seznamu souborů a složek, které tam jsou ve výchozím stavu, jsou teda seřazeny podle abecedy, ale můžete je seřadit i podle data a nějakých dalších kritérií. Ty složky můžete volně procházet tam a zpět a vlastně ve chvíli, kdy dojdete na soubor, tak ho dalším stisknutím, buď teda osmého bodu nebo toho výběrového středového tlačítka, otevřete a můžete si ho začít číst. Kdykoliv ten soubor potom můžete uzavřít, respektive opustit bodem 7, a když se k němu později vrátíte, tak vlastně se otevře na tom místě, kde jste ho opustili naposledy. Takže načtení úplně ideální. A když jste vlastně v tom režimu čtečky, tak můžete číst posouvaté a nejen celé řádky, ale třeba i také slova, nebo jenom po písmenech se pohybovat. Můžete přeskočit na začátek, na konec souboru, nějakými pokročilými příkazy poté přeskakovat třeba do půlky souboru, takže i když jste na začátku, nemusíte únavně scrollovat, respektive posouvat celý soubor, abyste se dostali, kam potřebujete, můžete nějak přeskočit dál. A můžete vyhledávat v souborech, takže můžete si soubor prohledat podle nějakého slova, které hledáte, a když vám to najde, tak o tom můžete mezi jednotlivými výskyty přecházet. A
když vlastně ten soubor čtete, tak kdykoliv ho můžete vlastně otevřít pro editaci pomocí příkazu. Jediné, co se vlastně pro vás tu chvíli změní, je, že vám tam vyskočí kurzor, který začne blikat a pod kurzorem můžete začít psát. Můžete začít používat všechny příkazy jako v té čtečce a můžete navíc vlastně pracovat i s celými bloky textu tím, že označíte začátek a tím kurzorem vlastně označíte konec, tak můžete skopírovat text a odnést si ho a třeba vložit i do jiného souboru. Můžete stejně jako s těmi soubory, ty můžete taky kopírovat, mazat, přesouvat mezi složkami. To je vlastně ten režim toho editoru. Je takový poměrně velmi schopný na to, že to zařízení vlastně žádný složitý operační systém. A to, co vás mnohé asi zajímá, je, a na to vlastně OrbitReader má svou vlastně další kategorii, vlastně režim řádku, kdy OrbitReader pomocí buď samozřejmě kabelu, ale nebo pomocí Bluetooth můžete připojit k nějakému zařízení, jak z Windows, Mac, iOS nebo Android. Na Windows jsou podporovány všechny hlavní odečítače, pokud dobře vím. A poté vlastně vám řádek může sloužit jako display klasicky k počítači. Určitě vás napadá, nebo už vás třeba napadla, a proto jste se sem přišli podívat, řada využití, jak byste mohli OrbitReader využít. Kromě nějaké čtečky knížek, která se přímo nabízí, protože jsme si ještě úplně nevysvětlili a pojďme si to vysvětlit. OrbitReader vlastně nemá svou vlastní vnitřní paměť, ale všechno je uložené na té paměťové kartě, která je zasunutá zezadu. Takže když si kartu vyndáte, vložíte do počítače, tak na ní vlastně můžete přetáhnout libovolné soubory, umístíte zpátky a můžete vlastně je procházet tak, jak jste je viděli, a potom si číst, takže si překopírujete snadno spoustu knížek, můžete si je v klidu na cestách číst. Můžete samozřejmě ho využít jako zápisník, takže když vás někde něco napadne na cestách, ale i doma, tak můžete rychlým příkazem spustit vlastně psaní do nového souboru, můžete si rychle něco poznamenat, pak si to jenom zavřít, tím se to uloží. A pro nás tak to jsou takové asi klasické využití vlastně řádku. Řádky Focus vlastně teďka mají funkci scratchpad, která se vlastně zdá být stejná, ale tím, že ji dlouho neměli, tak vlastně ta logika trošku opačná, že vlastně byly dlouho jenom obyč nebo řádkem, který vlastně neuměl sám nic a teďka teda umí zapisovat. U OrbitReader je přímo, ten byl přímo vytvořen pro to vlastně čtení a pro to psaní. A jako další vlastně zajímavé možnosti využití je, že opravdu jak je všechno uloženo na té kartě, kterou když vyndáte, tak vlastně v zařízení není nic. Tak pokud můžete třeba ve škole používat OrbitReader a když by došlo na nějakou zkoušku, tak vlastně učitel vám může vaši kartu sebrat, vaše poznámky a všechno opravdu nikde tam nemůže zůstat a dostanete čistou kartu, kde prostě bude jediný soubor s nějakým testem, do kterého vy vlastně zapíšete své odpovědi a můžete vlastně takto snadno žákům vlastně předat a nechat si od nich napsat nějaký test. Případně je samozřejmě možné vlastně zařízení sdílet. To se dneska zrovna v této době nehodí, protože na zařízení se musí šahat, ale tím, že se karta dá snadno vyndat, zandat, a tak vlastně každý uživatel může třeba mít svou vlastní kartu, kde budou jeho vlastní soubory, ale může používat ten stejný řádek na tom samém místě, nebo nemusí si přenášet řádek, pokud bude třeba jeden mít doma, druhý ve škole nebo tak. Ještě jako doplňkovou informaci pro učitele je dostupná aplikace na Android Orbit Teacher, která vlastně umožňuje po připojení přes Bluetooth k řádku zobrazovat
černotisku, co je vlastně na řádku zobrazeno. Takže můžete tak říkajíc koukat žákovi pod ruce a vidíte, co on píše, nebo respektive, co si zobrazuje. Takže jednak můžete interagovat s ním, aniž by vám asi musel pokaždé říkat, co dělá. Případně můžete zkontrolovat samozřejmě, jestli nedělá něco, co by neměl. Důležitou informací, kterou jsem nezmínil a která je samozřejmě na našem webu a kterou už tady před začátkem někdo naznačoval, je cena. Cena je 23 900 korun, což je zhruba na polovině oproti tomu vlastně Focusu 40. A z těch dalších parametrů, co by vás ještě mohlo zajímat, je hlavně výdrž. Tu výrobce uvádí 3 dny obvyklého užívání, což, jestli jsem si to dobře pamatuji, pro ní znamená asi 20 hodin. Tím, že vlastně řádek se i sám vypíná po nějaké době neaktivity a při spuštěném stavu a nečinnosti nevyvíjí vlastně v podstatě žádnou činnost, tím, že ty body jsou zobrazené, ale neproudí tam elektřina na to jejich vysunutí nebo respektive vyzvihnutí a jsou takhle jakoby trvalé, tak vlastně se řádek v podstatě za stolik nevyvíjí. Takže předpokládám, že se dá dostat i mnohem dál s tou výdrží. Já už asi se ptám kolegy, jestli ho ještě něco napadá, co jsem zapomněl dodat. Já bych tady Michale? Určitě zmínil, jinak pozdravím. Já bych zmínil výhodu třeba v tom, že ten zápisník je rychlej v tom, že si pamatuje, kde jste naposledy skončili. Ve smyslu, ne, že je tam nějaký výchozí místo, do kterého se vždycky musíme vrátit při vypínání nebo zapínání. Prostě v jakém stavu ten zápisník vypneme, ve stejném stavu ho i zapneme. Jo, takže není tam potřeba prostě někam chodit, vypínat ho. Jo, prostě podržíme tlačítko, vypneme, podržíme tlačítko, zapneme a pokračujeme v té práci. Za mě, pokud k tomu mám říct svoje zkušenosti, tak zmiňoval, že z mýho pohledu k tomuhle tomu opravdu, a nejen z mýho, podle mě i jako to tak výrobce v podstatě prezentuje, že to není asi primárně výstupní zařízení pro počítač nebo pro ty mobily. Ano, ta funkce, ale tím, jak se ty body překreslujou, nebo respektive, když se něco vlastně vždycky od toho okraje, on vlastně začne vykreslovat ty body odleva a směrem doprava, tak to v některých situacích může být poměrně pomalý. Jo, je tam potřeba upravit třeba určitý nastavení v mobilu nebo i v tom odečítači, aby to bylo vlastně rozumně použitelný. Takže bych tady jenom zmínil, že tahle funkcionalita je spíš taková podružná. Jo? Nebral bych Orbit Reader jako náhradu za bralský displej. Jo? To si myslím, že tuhle tu funkci bych od toho opravdu nečekal. Na co je skvělé, je opravdu to, co říkal Daniel, čili na ty zápisníkové funkce, čili zapisovat si tam poznámky, upravovat si je a na to čtení. Je to malý zařízení, lehký zařízení. Pro mě je fakt super na to čtení, mimo nutnost mít právě připojený nějaký další zařízení. Jo, ležet si v posteli a číst si na tom knížky, fakt to se mi na tom jako líbí úplně nejvíc. Takže na, třeba teďka jsem se dostal konečně třeba k nějaký poezii, kde je super si na tom číst někde v klidu, nemít připojený počítač a užívat si to vlastně úplně jako mimo ty další technologie. Jo? Takže tohle co třeba jsou za mě
za mě ty hlavní výhody. Tak. Michale, jak byste zhodnotil tu hlasitost těch bodů? Protože pokud samozřejmě je ticho, tak ty body přeci jenom jsou slyšet. Může se to zdát jako nevýhoda, jaká je vaše zkušenost? No, je to nepříjemné nebo ne? Mně to nevadí. Ano, umím si představit, že ve chvíli, kdy budu sdílet místnost s někým dalším, který bude chtít spát a bude citlivější na to, tak mu to asi může před tím usnutím vadit, ale rozhodně ne, že by to byl racho takový, který by mě budil ze spaní. Takže za mě tohle je věc, která mi nevadí. A vlastně bych ještě současně s tím upozornil na to, co je tam super, že je tichá i ta klávesnice. Takže to psaní je velmi tichý. Jo, že některé ty displeje nebo některé ty brajlské řádky, ty klávesnice mají poměrně hlučný při tom psaní. A tady ta klávesnice je fakt tichoučka, takže tohle bych považoval určitě taky za velký plus. Takže na nějaké činnosti určitě v pohodě. Tak, určitě, určitě. A pokud manželka má dobrý spaní, tak si myslím, jo, jo, že zvládne. Jo, fakt to není nějaký šílený rachot. Jo, je to něco, při čem se rozhodně spádá. Možná by měl někdo problém u toho usínání, to se jako představit asi umím, ale nevidím to jako něco dramatického. Děkuju. Já už bych dal asi prostor i vám ostatním, kdybyste měli teďka nějakou otázku, kterou byste se nás chtěli zeptat, jak už teda ohledně řádku, je možné, že jsem něco zapomněl, teda určitě jsem něco zapomněl, ale těch informací je spousta, asi není úplně potřeba vás zahltit, takže pokud vás něco zajímá, a případně se můžete ptát i Michala Jelínka na to praktické využití. Chci se zeptat, dá se to připojit nejenom k počítači? Je tam i možnost to připojit k dalším technologiím? Se to připojit vlastně k iPhoneu, k Macu a i k Androidu. Ten voiceover s tím normálně umí pracovat, řádek vlastně najde, automaticky spáruje a potom vlastně i vlastně skrz ten řádek je to, ano, ano, a vlastně můžete i skrz samozřejmě ten řádek to zařízení ovládat, takže jak nějaký Apple iPhone, tak i vlastně nějaký telefon s Androidem a samozřejmě počítač z Windows také. Tam vlastně u těch připojených zařízení to je tak, že je tam dokonce zkratka mezi těmi režimy toho vlastně nezávislého režimu a toho vlastně režimu řádku, kdy vlastně s tiskem středu a vlevo vlastně přepnete do toho samostatného režimu a můžete vlastně pracovat s těmi svými soubory, ale když přepnete na druhou stranu, tak vlastně se vám to připojí k tomu posledně připojenému zařízení, pokud je v dosahu a vlastně okamžitě můžete si nechat zobrazovat ten text, který tam ten odečítač ukazuje. Tak díky, já mám jednu technickou, pokud někdo máte dotaz, tak si nezapomeňte zapnout mikrofon, aby jsme vás i my ostatní slyšeli. A pak mám jeden dotaz k té funkci Orbit Teacher, kterou jste Danieli zmiňoval. Jestli s ní máte nějakou větší zkušenost, jestli to třeba někdo už jako aktivně používá, protože jeden ze zájemců tady o ten seminář byl Honza Příborský, nakonec jsem to bohužel nevyšlo se k nám teď naživo připojit, nicméně ho tady ta tématika zajímá. Slíbil jsem, že mu pak poskytnu záznam, takže pokud jsou nějaké informace, o které byste se mohl teď ohledně toho Orbit Teacheru podělit, tak určitě budeme rádi. Ta aplikace Orbit Teacher možná vznikla také trošku jako doplňková funkce, takže za mě jsem její možnosti prozkoumal a kromě toho další funkci nelze,
ale jinak funguje vlastně docela spolehlivě. Takže opravdu, co se na řádku zobrazí v bodech, tak vlastně na tom telefonu nebo zařízení se zobrazí normální textu. Takže je to přímo vidět. Je tam normálně samozřejmě česká tabulka, jak v aplikaci, tak v řádku, takže s češtinou v tomhle ohledu není třeba vůbec žádný problém, ale vlastně aplikace i řádek si poradí podle množství tabulek s nějakými jinými. No, pokud vím, tak ten Orbiteach aplikaci samostatnou ještě nikdo nepoužívá. Jinak vlastně je to tak, že je freeware jakoby dostupná, ale pro použití s řádkem je vždy potřeba získat klíč. Ten je vlastně dodáván s tím řádkem. Jo, takže v řádku vlastně je ta licence té aplikace, aby ten řádek s tou aplikací mohl komunikovat. To jste mě vlastně Radku připomněl, co jsem nezmínil, jak je to vlastně s češtinou v řádku. Tak s ní všichni počítáme, je tam. Nebojte se, nemluví anglický řádek, mluví česky, jmeny jsou česky, čte české znaky, respektive zobrazuje české znaky a můžete je normálně psát, ale ta tabulka v současnosti je tam jen jedna a lze mít vlastně pouze jednu jinou než anglickou. Takže tam jedna výchozí anglická tabulka, mezi kterou můžete přepínat a pak tam můžete mít nahranou jednu jinou cizojazyčnou, což tady u nás je ta česká. A ty tabulky se vlastně dají přepínat, ale je potřeba vstoupit vždy do nastavení, takže není to úplně, že by člověk přepl a vlastně mohl psát anglicko-český dokument. Můžu se ještě zeptat, jak si poradí třeba s naskenovanýma dokumentama, pokud je to aspoň trošku kvalitní OCR-ko? Ten řádek zobrazuje text, takže jde o to, co se mu vlastně v tom textu předloží. Řádek v češtině pracuje vlastně s úplně obyčejným, no skoro úplně obyčejným vlastně textovým souborem, že tím nejzákladnějším. Nelze použít žádné formátování jako PDF ani DOC, takže co mu předložíte, to on vlastně se pokusí zobrazit. V nějaké, ani Word nějaké třeba Je potřeba, mu servírovat čistý text, no. Respektive v angličtině by byly možné asi, nebo i v češtině, nějaké ty brf s nějakým bralským zkratkoupisem soubory, řádek je umí, ale je potřeba si přepnout tabulku do angličtiny. Jako klasický TXT umí. Ano, ano, přesně tak. Vlastně ty soubory, které se v něm vytváří, jsou čistý text, i když mu je vyloženě nepojmenujete jako TXT, tak potom v počítači tu příponu nemají, což trošku maté, ale jakmile otevřete, tak se jako text otevřít dají normálně. A pokud tam necháte zobrazit vlastně textový soubor, tak on se zobrazuje tady v zařízení s příponou a po otevření se tváří úplně stejně jako vlastně ten nově vytvořený. Je potřeba akorát mít správně vlastně nastavený ten kódování řádku pro češtinu. Jo. Do budoucna s kolegy uvažujeme, že se pokusíme přidat nějakou podporu cizojazyčných znaků, ale úplně si nejsme jistí, jak to dopadne. Řádek by měl zvládnout zobrazit vlastně několik různých znaků jako tu samou bralskou kombinaci. To znamená, mělo by se dát číst snad i další cizojazyčné znaky, pokud se do té české tabulky přidají. Ale je možné, že to bude způsobovat nějaké konflikty a pak to možné nebude. Musel by se vždycky přepínat tabulka. No. Proto psaní tam si neděláme úplně velké naděje, že by bylo možné jako psát cizojazyčně. To prostě řádek sám od sebe nepodporuje nějaké vícejazyčné psaní, takže tam ta možnost asi je omezená. Mě teda ještě samotného napadá jedna otázka. Ano. Nemá mít i nějakou podporu notopisu, jako zapisování not? Neřešili jste to zatím s nikým?
Neřešili jsme to. V té české tabulce je to tak, že vlastně opravdu každá kombinace, která lze napsat na klávesnici a nevyvolá nějakou systémovou zkratku, tak vlastně má přidělený nějaký znak adekvátní. Takže pokud by ten soubor vlastně byl zapsaný a ty znaky byly jakoby v podstatě nesmyslné, nebyla to písmena, ale potom by je vlastně uživatel otevřel v nějakém... Takhle, na tom řádku je určitě můžete zapsat a vždycky se vám tak zobrazí. V tom Jasně. problém není, problém dojde tu při tom přenosu. A myslím si, že by tam nevím, jak to je potom, jestli ta tabulka, jestli potom tabulky v počítači pro zápis, no, vlastně dokáží. Jestli se ty znaky vlastně shodují. Protože ve chvíli, kdy vlastně otevřete ten soubor počítači, tak už to není ta Boylová kombinace, kterou jste zapsal, ale už je to nějaký znak počítačový. Tam si nejsem úplně jistý, jestli odpovídají. Ale v tom zařízení samotném to je. Když o tom mluvíte, to vlastně tam byla nějaká ukázka. Přesně tak, proto na to narážím. Nějaké písničky, takže tím, že noty neumím a natož brailsky, tak jsem si ji nepřečetl, ale vím, že tam byla. Což může být další případný využití pro někoho. No, tam vím, že nějaký klient se nás ptal, jak rychle se teda řádek překresluje a teda jak nahlas, o tom jsme už mluvili, jestli by jako při zpěvu ve sboru s tím mohl pracovat. Ten řádek se překresluje zleva doprava. A překreslují se ty body, které vlastně potřeba změnit. Takže pokud se ty body nemění, tak vlastně nezalezou a nevylezou, ale zůstanou. Ale opravdu to je vždycky zleva doprava, že to trvá nějakou vteřinu zhruba změnit celý ten řádek těch 20 znaků. Což při běžném čtení byste musel číst opravdu rychle a někdo, aby to stihl předběhnout. Ale pokud budete v nějaké tabulce, která by právě chtěl byste číst jenom pravou konec řádku, tak tam by to chvíli trvalo vždycky, než by se to zobrazilo. Jinak já jsem teda zatím na limity rychlosti nenarazil a připomnělo mi to teda, že ještě může být pro někoho zajímavý, že tam má ten zápisní, respektive ta čtečka, má i funkci automatického vlastně posunu od těch 20 znaků, kde se dá nastavovat potom i rychlost, v jaké se to má posouvat. Takže vlastně nemusím těmi kolíbkovými tlačítky se posouvat ručně, ale můžu prostě ho nechat, ať to posouvá automaticky a tu rychlost teda štelovat ještě. Ta rychlost se dá u toho posunu nastavit ve vteřinách, ale i vlastně v desetinách vteřiny. Takže asi na rychlost, která vyhovuje skoro každému, se to dá nastavit. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Zajímalo by vás něco ohledně řádku? Nikdo nic. Ještě se vlastně připravuje verze plus, respektive už je na webu výrobce, ale ještě není dostupná. Verze řádku 20+, se liší i uvnitř, není to jenom, že by se lišil firmware, ale liší se nějak uvnitř a má obsahovat navíc teda hodiny, budík, kalendář a kalkulačku. Ale podle posledních zpráv, tak ještě jsme nezískali testovací vlastně kus, takže nevíme, jak to bude fungovat. Dobře, tak já děkuju. Zeptám se ještě jednou, jestli někdo máte nějakou otázku. Připomínám, že máte všichni stlumené mikrofony, takže pokud se chcete na něco ptát, tak je potřeba si mikrofon zapnout, abychom vás slyšeli. Případně můžete napsat
do chatu, pokud náhodou nemáte třeba mikrofon k dispozici a chtěli byste nějaký dotaz položit. Nevypadá to. Zdá se, že to bylo vyčerpávající a všichni vědí všechno, co vědět chtěli. Takže já bych asi, pokud se nikdo už na nic nechce zeptat, tak já bych kolegům z Galopu poděkoval a stejně tak Michalovi Jelínkovi za dnešní příspěvek a za informace, které nám poskytli, a věřím, že snad bude, asi ne teda bohužel letos, ale že snad příští rok bude příležitost se potkat i osobně a zařízení si vyzkoušet v praxi, tak jak jsme ho ostatně už měli, tuším, před rokem prezentováno na podzimní Agoře, takže věřím, že snad už bude brzy šance se zase vidět a zkusit si takovéto zařízení naživo. Máme tady od Jana Podolinského poděkování v chatu za prezentaci a přání pěkných dní, takže já bych se asi s tím samým, pokud už nikdo nechcete nic ostatním sdělit, tak bych se s tím samým rozloučil. Děkuji vám všem za to, že jste si udělali čas a že jste se k nám dneska připojili. My tady z toho videa a z materiálu, které máme k dispozici, tak ještě připravíme prezentaci, která půjde na naše weby, na Pelion a na Poslepu, tak aby se vlastně k těm informacím mohli dostat i další uživatelé, další zájemci, kteří se třeba dneska nemohli naživo připojit. A pokud budete mít někdo nějaký návrh na další téma, které by vás zajímalo na příští setkání, tak se určitě můžeme na něm domluvit. Takže mi dejte prosím vědět, třeba mailem, nebo zavolejte, můžeme to probrat. A úplně na závěr si dovolím pozvánku, byť ještě nemáme program úplně uštěrchaný, úplně pohromadě na podzimní Agoru 2020, která bude také online, byť jsme teda na jaře slibovali jiný formát, ale okolnosti tomu bohužel nepřejí, takže pokud budete mít zájem, tak ve čtvrtek 22. října zase od 10 do 12 hodin proběhne online plenární sekce a budeme se snažit takovýchto setkání, workshopů, jaké jste právě teď absolvovali, tak ve spolupráci s lektory a s přednášejícími nabídnout více. Takže to je ode mě všechno. Všem vám ještě jednou moc děkuju. Přeju vám, ať se vám daří a mějte se dobře. Naschledanou. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. Tak jo, naschle. Díky. Taky díky. Mějte se hezky.